Dobrý den, po krátké odmlce vás opět vítá Patrik Urban s týdenním komentářem pro FX3.cz. Pokud se podíváme na grafy z minulého týdne, tak uvidíme, že euro ztrácelo jak proti dolaru, tak ale i třeba proti sterlingu. Ten zbytek, ty ostatní hlavní měnové páry, tak tam se obchodovaly v relativně úzkém pásmu proti dolaru. Třeba sterling trošku posílil, ten australský nebo novozélandský dolar, tak uzavřeli relativně slušně, uzavřeli blízko těch maximálních hodnot. Naopak kanadský dolar dále oslaboval proti americkému dolaru. Co se týče dat a reportů z minulého týdne, tak bych zmínil jenom dvě věci. Za prvé to bylo překvapení, které přišlo z Centrální banky Kanady. Schválně se podíváme na ten kanadský dolar. Ta Centrální banka kanadská podle očekávání nechala sazbu beze změny, ale jako na tom to nebylo nějak překvapující. Tam bylo zajímavé to, že se očekávalo odstranění jako jejich zmínky o možnosti zvýšit sazbu. A k tomu nejenom, že jako k tomu nedošlo, ale prostě ta Centrální banka Kanady stále poukazuje na možnost prostě utáhnout tu volnou monetární politiku. Mně se to jeví jako velmi nepravděpodobné, nakonec ani trhy tomu moc nevěří, když se podíváme, tak vlastně ve čtvrtek, ve středu máme tady ty dlouhé stíny, které tedy naznačují, že stále je mnoho lidí, kteří chtějí prostě blízko téhle hladiny koupit. Takže uvidíme. Vlastně trh tomu, že jo, také nevěří, protože ten pár dolar, kanadský dolar, že jo, nejdřív tedy propadl po té zprávě, nicméně během velmi krátké doby se prostě dostal zpátky na ty počáteční hodnoty, no a v pátek jsme uzavřeli vlastně nad maximem, to je snad z úterka. Jo, takže tenhle pár, myslím si, že je velká šance, že se podíváme nad paritu v průběhu toho nadcházejícího týdne. Co se týče té druhé věci, tak to bylo zasedání Fedu. To nepřineslo žádná velká jako překvapení, když porovnáme ty poslední dvě prohlášení komise FOMC, tak uvidíme, že jsou velmi podobná. To příští zasedání, které proběhne v polovině prosince, tuším 12., tak to bude zajímavější, protože tam se dozvíme vlastně, co bude chtít Fed udělat, až skončí ta operace Twist. Může dojít k prodloužení, může dojít k ukončení, nebo prostě může dojít k oznámení nějakého úplně nového programu, který se zaměří na prostě na klasické dluhopisy, nikoliv jenom na dluhopisy, které jsou kryté hypotékami, tak jak je to v té třetí vlně kvantitativního uvolňování. Ještě bych vlastně měl zmínit páteční americké HDP. To taky docela příjemně překvapilo. Rostli jsme o 2% ve třetím kvartálu z pouhých 1,3% ve druhém kvartálu. Takže docela slušné zlepšení. Ten nadcházející týden zmínil bych jenom rozhodnutí Centrální banky Japonska, k tomu dojde o sazbách a o možnosti dalšího uvolňování. K tomu dojde v úterý brzo ráno, potom ve středu odpoledne přijde na řadu HDP z Kanady a Chicago PMI ze Spojených států. Ve čtvrtek bude ADP a výrobní PMI ze Spojených států. No a v pátek bude, že jo, situace na trhu práce jak v Kanadě, tak ve Spojených státech. Dával bych si pozor na tu korelaci mezi NFP a ADP, protože prostě snažit se odhadnout, byť jenom směr NFP podle ADP, tak jako může to být hodně frustrující, protože dřív se aspoň dal odhadnout směr, teď ta korelace se zdá úplně jako rozbitá, takže odhadovat NFP na základě ADP by nemuselo dopadnout jako nejšťastnější. Takže teda, teď se podíváme na ty grafy. Takže tohle je, že euro proti dolaru, tady si schválně můžeme prodloužit tuto trendovou čáru a vidíme, že uzavřeli jsme pod, což je samozřejmě jako velmi negativní signál.
Je pravda, že kdyby jsme si spojili vysloveně ty, jo, tady ty minimální hodnoty, tak prostě se tak se nacházíme přesně na té trendové čáře, takže já bych zatím jako nepovažoval bych to za platné proražení té trendové čáry. Pokud by jsme se dostali pod to páteční minimum, tak by to bylo technicky jako velmi špatné. Nicméně ta páteční svíčka vypadá opravdu dobře. Ta páteční svíčka, pokud by jsme prorazili nad to maximum páteční svíčky, tak to by vlastně značilo, že ta trendová čára, která míří nahoru, je stále platná a mohli bychom se dostat zpátky prostě k těm 30, aspoň těmhle těm maximum, no, to je 31, 38, no, 31, 40, někam tam. Pokud by došlo k proražení pod to páteční minimum, tak by to značilo, že jo, návrat zpátky aspoň těm 28. Takže tahle ta svíčka je opravdu hodně důležitá a dávejte si na ní jako pozor, protože proražení na sever značí prostě návrat na 31,50, proražení na jih návrat na 28. Takže velmi, velmi důležité a vlastně i z hlediska střednědobého proražení téhle té nahoru mířící trendové čáry by bylo jako negativním signálem, ale prostě zatím považuji tu trendovou čáru stále za platnou. Takže raději bych stále nakoupil. Já bych teda tady teďkon raději bych měl jako menší long nežli menší short, protože prostě zatím ještě pořád tady nevidím žádný signál k tomu, abych prodal. Takže nadále do longu. Na sterlingu, tak tady se můžeme si to takhle prodloužit. No, tady to dopadlo docela slušně. Myslím si, že dostali jsme se na tuhletu, na tu trendovou čáru. Máme tady takovejhle, sice ne moc pěkně vydařený trojúhelník, ale prostě pořád to je trošku trojúhelník a pokud by došlo k průrazu a uzavření na denním grafu nad 61,50, tak long. Pokud by došlo k proražení a uzavření pod tohleto minimum, to je 59,12, tak to by byl, že jo, signál k prodeji. Nicméně dokážu si představit, že prostě zůstaneme někde v téhleté zóně 59,50 až 61,50. Dokážu si to představit, že jako nikam neprorazíme v průběhu toho nadcházejícího týdne. Švýcarský frank, že, tak tady je situace trošku jiná. Tady jsme se dostali nad tu trendovou čáru. Tady to vypadá výrazně líp nežli na euru. Vlastně i když jsem s tou trendovou čárou trošku, že, i když jsem ji trošku jako urovnal, tak aby se dotýkala přesně těch maximálních hodnot, tak tady to proražení nad je naprosto evidentní. Takže tady to vypadá na long spíš nežli na short. Pokud bychom se dostali zpátky někam k těm 92,50, tak tam nakoupit si myslím, že by to mohlo dopadnout dobře. Jo, máme tady, že jedno minimum, druhý minimum, pravda, tady jsme chvilku uzavřeli jsme pod, ale neprorazili jsme pod to minimum té svíčky. To je velmi důležitý. Takže tady bych raději bych nakoupit co nejníž. No. 90, 90, 92,70 první long, 92,50 druhý long, stop loss na celou tu pozici pod těma dle třema minimálníma hodnotama. Japonský jen. Tak tady to vypadá dobře. Podívejte se na týdenní graf. Ten týdenní graf vypadá, že bychom mohli zpátky přerolovat a jako zamířit zpátky na jih. Nicméně, dokud prostě zůstaneme nad 78,60, tak bych raději nakupoval. Takže tady prostě můžeme propadnout k těm 78,60, ale teprve pokud bychom propadli pod tohleto minimum,
tak teprve potom bych šel do shortu. Nebo teda já bych do toho do shortu nešel, protože kdo ví, co nám udělá, že centrální banka japonská. Ale prostě už to na long nevypadá tak dobře. Když se podíváte na ten denní graf, tak takováhle červená svíčka tak většinou značí prostě další ztráty. Protože v pátek jsme uzavřeli pod čtvrtečním minimem, pod středečním a pod úterním minimem taky. Takže kdyby ta svíčka uzavřela jo, trošku vejš a kdyby jsme se nedostali pod tyhle ty minima, tak by to vypadalo pořád dobře. Ale takovouhle jako velkou červenou svíčku v uptrendu nerad vidím. Takže tady prostě nakoupit 78,80, nakoupit tady s tím, že stop loss je pod 78. Ta hranice 78 je pořád důležitá. Ale rozhodně bych nenakupoval na těch 79,60. Tam vlastně bude záležet, že co nám řekne Centrální banka Japonska, jestli nám představí nějaký nový uvolňovací program, který by mohl vést k dalšímu oslabování jenu. Takže růstu, že jo, na párech, kde je japonský jen. Tady ta svíčka páteční na australském dolaru vypadá docela slušně. Uzavřeli jsme nad těma třema klouzavýma průměrama. Tady si všimněte, jak krásně, že jo, se nám tady vytvořilo tohleto dvojitý dno. Tuhletu dolů mířící trendovou čáru si můžeme smazat. Myslím si, že můžeme hrát tohleto pásmo, řekněme 0,4,10 až 0,2,40, ale raději bych měl jako menší long nežli menší short. Větší shorty až teprve na 0,6, větší longy na 0,2. Tady raději menší pozice, protože tady prostě, že tady může mít 50, 100 bodů nahoru úplně stejně snadno jako 100 bodů dolů. Takže tady jenom to, že jsme uzavřeli docela slušně tu páteční svíčku, máme tady dlouhý stín, uzavřeli jsme nad těma třema klouzavýma průměrama, to značí další posilování, ale rozhodně to není nějak jako ideálně vytvořená formace. Novozélandský dolar, tady prostě stále držíme, že jo, tuhle tu nahoru mířící trendovou čáru. Škoda, že jsme se nedostali do tohohle toho červeně vyznačeného obdélníku, protože tam by to bylo ideální místo na nákup, takže to můžeme smazat. No prostě nakoupit co nejblíž těchto těch minimálních hodnot, no, aby jsme mohli mít co nejužší stop loss. Rozhodně pro existující dlouhé pozice stop loss pod těma minimálníma hodnotama, anebo tam přidat do té pozice, no a limit, že jo, na těch 83,40. Těch 83,40 se zatím jeví jako hodně důležitá úroveň a prostě raději bych tady nakoupil, ale zase všimněte si, že prostě tady můžeme z 82,20 můžeme jít na 81,20 úplně stejně snadno jako na 83,20. Takže prostě nakoupit nebo prodat v takovýhle úrovni není zrovna ideální. No, raději bych nakoupil někde blíž. Ale dokud se někde blíž té trendové čáry, ale dokud se držíme nad tou trendovou čárou, tak bych raději nakoupil. Kanadský dolar vypadá poměrně slušně, když se podíváte na ten týdenní graf, tak zase prostě prorazili jsme nad maximum předcházejícího týdne, uzavřeli jsme nad maximem předcházejícího týdne, máme tady docela dlouhý stín, takže tady si myslím, že nás čekají další zisky. Parita je taková, že logická úroveň, ale je to jenom prostě, že o 20 bodů daleko. Můžeme si sem nakreslit FIB. 50% je na 0,036 a když si zakreslíme tuhle tu zónu, tak vlastně nám to koresponduje s těmahle maximálníma hodnotama. Jo. Takže já si myslím, že kanadský dolar má dobrou šanci oslabit ještě výš. Myslím si, že v následujících několika týdnech, možná měsících, že se dostaneme zpátky na
těch 0,3. Myslím si, že neprorazíme nad tyhle ty maxima 0,460. Ale že se dostaneme o trošku vejš, tak to si myslím je pravděpodobný. Uvidíme, že jak dopadne HDP. Nicméně zatím, prostě dokud držíme nad těma třema klouzavýma průměrama, které jsou správně seřazeny, máme tady ty dlouhé stíny, prostě dokud neprorazíme a neuzavřeme pod 99, tak long. Pokoušet se prostě nakoupit co nejníž, ale rozhodně do longu, ne do shortu. Euro proti sterlingu, tady že jo, krásně jsme spadli dolů, teď jsme se odrazili od té trendové čáry, ta páteční svíčka vypadá velmi slušně, vlastně ta trendová čára už drží že jo, několik měsíců a i tady prostě dokud držíme nad touhletou trendovou čárou, tak bych raději nakoupil. V ideálním případě nakoupit přesně na tom bodu čtvrtečního minima. Takže to čtvrteční minimum je 80-17. No, takže nakoupit na 80, na 80-17 a stop loss pod pátečním minimem. S tím, že bychom vsadili na návrat na 81-60. To si myslím dává docela logiku. Takže to by bylo pro tento týden všechno. Přeju vám úspěšné obchodování. Mějte se hezky. Naschledanou.